kontrolu. Zdravím a vítám vás u tohoto videa z Big Game v Černém Mlýně, pořádané paintball arénou Cheb. V tomto kole bylo úkolem nepřátelům ukrást dvě vlajky a ubránit své, kde jedna byla zhruba ve středu hřiště a druhá poblíž startovního a oživovacího bodu a donést ulovenou vlajku na svoji startovní pozici. Hrálo se s 30-minutovým časovým limitem a respawnech po 10 minutách, čili každý hráč měl k dispozici 3 životy. Toto je záběr z mýho posledního života, tak doufám, že si ho užijete stejně jako já. Jak to tam vypadá? Hele, z tvých 11 hodin to lítá. Aleši, máš ho na svý 12. přímo někde. Hele, jde pryč. Ale ten u těch stromů už je venku! Aleši, tady napravo, na 3. hodině, to je náš nebo cizí? Aleši, myslíš, že se dostanu tady do toho čtverce? Tam ještě budou, já jsem tam slyšel hlasy, tam jsou ještě 3 asi. Hele, Aleši, vidíš tam, jakoby za ten čtverec? Je tam něco?
Ty vole, z tří prachovky ten čurák, ty vole. Jo, v baráku, v okně. Scheiße. Ich hab fast die Fahne geschafft.
jsem si podříz! Podřízl jsem nožem! Teďka jsem se jim tak dostal dozad, ty vole. Tak to bude jaký do